zase kdo konečně přišel? Proč to musím zase tahat já? Protože jsi nejmladší. Naval moji řasenku. Nechý bejt, potřebuje si připravit make-up. Si tu regardes dans le vide, le vide te regardera à son tour. Čůzo. A kdo pak to volá asi našemu mazánkovi? Táta. Táta. Máme si zapnout televizi. A ty mi máš dát moji řasenku. Bezdůvodné a nelidské týrání tohoto gengu zase vás strach v ulicích města. Ty mladé ženy terorizují obchody s luxusním zbožím a své oběti zanechávají se znetvořenými obličeji. Dělají to pro zábavu, sledují vyšší cíle. Přinášíme exkluzivní záběry přímo z místa činu. Upozorňuji, že záběry nejsou vhodné pro slabé povahy. Obsahují explicitní obrazy brutálního násilí a krve. Bartoloměj Novosad, je to běžný. Jasně jsi mi slíbila, že už to nebudeš dělat. Neslíbila. Slíbila, já to slyšela taky. Řekla jsi, že přede mnou už nikoho nezastřelíš. Ježiš, nikoho jsem nezastřelila, tak přestaň kecat. Ježiši Maria, stiskla se spoušť, porušila se slib. Neporušila. Tak to přiznej. Štěňátko přestane kňučet a pojedeme v klidu dál. Tak zastav a koukneme se. Fajn. Ale jestli budu mít pravdu, tak dneska ho držíš ty. Nebudu ho držet. Fajn, jedu dál. Ty jo, ten klenotník je taková Schrödingerova kočka. Tak jo, dělej, zastav. Žije, no! A to by přišel jenom genius! Takže jsem ho nezastřelila, ale postřelila. Víš moc dobře, že takhle jsem to nemyslela. Má pravdu, no. Držíš. Nebudu ho držet. Podváděla jsi. No, řekni něco. Držíš. Musíš pochopit, že nejsme žádný psychopatky. Tohle celé vůbec není osobní. Říkám to proto, aby ses to nevykládal špatně, jako že za něco můžeš, nebo tak. Média budou spekulovat o našem duševním stavu. Budou vytvářet psychologické profily, spekulovat o naší minulosti. Dalo by se to svést na špatnou výchovu, jisté rodičovské nedostatky. Ale pravda je taková, že když chceš být v dnešní době absolutní jednička ve svým oboru, musíš být extrémista. Protože jen absolutní oddanost ti zaručuje úspěch a popularitu. A popularita? To jsou ty opravdový prachy. Ale jako u všeho, musíš tomu něco obětovat. Co činíš, pocen? Udělej to. Ne. Já jsem malá Kristýnka a poslouchám jenom svého tatínka. A nechci se zamazat od krve, protože mám radši svoje šatičky než svoje sestřičky. Do postýlky, který půjdu. Panenky jsou všechny. Já nemůžu za to, že jsi nikdy nevybral mě. Červený a černý vlasy. Koho pak si vezmu asi? Thank you.
Ty šílenci mě tady zavřeli. Já musím nemocnit. Holky jedny nepořádný. Prostřednictvím televize přichází vražda do každé rodiny. Jestli pak víš, kdo to řekl? Necukej se mi! No přece Alfred Hitchcock. Olala. A já jsem jeho velký fanda. Tak pojď.